Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karel Janák. Pan Karel Janák je filmový a televizní režisér, mimo jiné taky tvůrce hitu Snowboardiáci a pohádek různých. Vy teď jste dělal nedávno nějakou pohádku, loni nebo kdy, ne? Loni jsem dělal Jak si nevzít princeznu. Jak si nevzít princeznu? A spoustu dalších. Dalších? No, to já vím, že toho jste dělal hodně, ale tak jenom, kdyby náhodou někdo nevěděl. Teď jste se dali do divadla, tam jste napsal nějakou hru. Mě zaujal ten název. Vy nejste žena, pane. Vy nejste žena, pane. To souvisí asi s tím evolučním vývojem, co prožíváme, ne? Přesně tak. Vy jste o tom hezky mluvil na začátku. Je to o tom. Já jenom musím říct, já jsem nevěděl, že vám tady všichni nosí dárečky. To můžete vyřídit potom. Ne, ale... že... Tak zachráním situaci a my vás s manželkou pozvem do toho našeho divadla Radka Brzo Bohatýho, kde si můžete vybrat jakoukoliv hru a třeba i zrovna tady tu, o který mluvíte. No a to je nová, ne, tahle ta hra teď? No, já jsem ji napsal, protože moje žena je ta principálka tam. Ano, ona vede to divadlo. Takže mě doma cepuje, abych taky přispěl trošku do mluvna. No, prostě vám rozumí asi. Ale já jsem koukal, vy jak děláte ty pohádky, vy jste dělal víc těch pohádek, že jo, několik. No, pohádek jsem dělal už 8, myslím. 8 jako takových celovečerních a pak jednu takovou hodinovou ještě. No, ale mě zaujalo, někde jste popisoval, jak jste dělal tu pohádku a obsazovali jste ji společně s Němcem a to mě zaujalo. To není tak dlouho, ne? No, to bylo na pohádku, no vlastně teď na tu, jak si nevzít princeznu. Jak si nevzít princeznu. No a tam už dopadly tyhle ty moderní, progresivní prvky. No ne, vy jste tam popisoval, že vám řekli, že by bylo dobré, aby ta princezna byla tmavý pleti, že? No to bylo to, že my, protože to byla koprodukce s Německou televizí a my jsme se rozhodli spolu s nima, že obsadíme roli buď krále nebo královny. Zdravě. Mimochodem syna prince jim hrál Marek Adamčík. A tak jsme poprosili o nějaký tipy, jaký herce by rádi obsadili na krále nebo královnu. Aha. A přišlo nám asi 10 návrhů a všichni to byli Afroněmci. Jakože vlastně... Nevím, jestli Afroněmci schválený. Prostě Němci tmavé pleti. Němci tmavé pleti a teď my jsme se na tak... Na krále i na královnu? Ano. Jo. A my jsme... A syna mají Adamčíka teda. Ano. Jo. Takže to vypadá, že to je celý levárna. No. A k tomu nám ještě připsali, že doufáme, že sdílíme jejich smysl pro diverzitu. Pro diverzitu, to je základ. No. A teď co jim máte odpovědět? No já bych řekl, že diverzita je jedna věc a bílý dítě dvou černých manželů nám tam dělá bordel v diverzitě. No. Ono by to i bylo divný v černý pohádce. V černý. Mě zavřou. Jsem vám chtěl říct tohle poslední vaše vystoupení. Ano. Jak se Karel Janák loučil se svojí prací? Takže jsme se snažili jim to nějak kulantně vysvětlit, že by to úplně do české pohádky nesedělo a že ten Marek Adamčík by tam geneticky nějak nevyhovoval. No tak nakonec nám se skřípěním zubů nabídli i jiný herce, ale no, takhle to prosadili, v Evropě už se to jako to A oni valí. Chtěli když tak alternativu, že aspoň jeden bude tmavej jako? Bojovali hodně. A bylo jim jedno, jestli král nebo královna, nebo jak to bylo, že my určíme jednu postavu a oni druhou? Ne, my jsme jim nabízeli buď krále nebo královnu a jednoho oni nám poslali role na oboje. Nebo návrhy, ale samozřejmě by rádi, kdyby jsme obsadili oba. Ale tak nakonec jsme měli královnu Sansi, která byla opravdu z Německa. Jo. jako... byla z Německa. Jak dlouho byla v Německu, než šla dělat král? Já nevím.
Ne, tak ono je to trošku problém, protože taky oni úplně nechápou, že my tady v těch zemích, kde byl komunismus, nemáme takovou diverzitu, že jo? No právě, no. A prosím vás, když vy to takhle máte s tím takovou praxi, tak co třeba je nutný předpoklad pro prince? On by měl být krásnej, ne? No, tak krásnej, ono zase takový ty přehnaně krásný. No ne, přehnaně, ale... To pak není zajímavý. Jo. No, musí být zajímavý a sympatický. Sympatický. Jako my dva třeba, no, tak něco. No, tak já dělám prince a byl to debil, ale... A to jsem viděl, no. No. Teď jste se rozářil. A princezna, tak ta by měla být půvabná, sympatická. No a dneska právě už by neměla být taková ta puťka, která jenom sedí a čeká, až jí zachrání princ. Aha. Ale musí to být taková ta holka, která se sama aktivně zapojí do hry a kolikrát už by měla pomalu zachraňovat toho prince dneska. Jo. No jo. A vy jste tak začínal, když že jste dělal něco pro mládež nebo pro děti, že jo? No jo, já jsem první film, vlastně to bylo ještě na FAMU, kde mě oslovili, abych natočil takový dětský film. Aha. A to bylo asi na hodinu, takový jo. Televizní. A což bylo moc zajímavý, že jsem si mohl už jako zatočit opravdu něco, co se bude vysílat. Akorát tam byly tři hlavní hrdinové děti, tak osmiletý. A největší režie byla v tom, že jsem furt říkal, nehraj si s tou trávou, koukej se tady. No. Prosím tě, nehraj si s tou trávou, nejez tu trávu a furt dokola. No a když potom to skončilo, to natáčení, který jako ten film dopad dobře, měl nějaký ceny a všichni byli spokojení, tak mi nabídli další dětský film. A já úplně zděšený, tak jsem říkal, no ale... jestli by to nešlo něco. A pak mě napadlo, že to je jako vlastně ta mládež jsou taky takový děti, akorát přerostlí. No, tak vznikli snowboardiáci. Jo, to takhle vzniklo. A to jste si přišel sám s tím konceptem? Ano. Jo. A byl to únik, abych nemusel točit s dětma. No, on je to strašně namáví točit s dětma. A no, těžký. No, hrozný. Snowboardiáci nebyli tak nároční asi, ne? No, to teda byli, jo. To bylo hrozný. My jsme točili třeba tam, když jezdějí na tom prkně, tak nás dovezli někam nahoru, kde prostě byla strašná vychřice, teď bylo nějakých minus 20, teď všichni se tam choulili v těch kožešinách, herci nemohli mít ty kožešiny, ano. Protože měli kostýmy, takže ty mrzly ještě víc. A teď my jsme tam přišli k tomu srázu, teď jsme říkali, no tak to, teď to sjeďte, oni mysleli, že jsem se zbláznil. Pak jsme zjistili, že jsme na místě, kde zmrznul Hanča Vrbata. Tak, jo. No, takhle to tam bylo. A to bylo těžký natáčení. Ne, to v zimě je to, v zimě je to otřesný. No. No, o tom mě nemusíte vyprávět, to je něco strašného. Ale na druhou stranu ty pohádky jsou výpravný a kostýmy a to, tak mně to přijde, že to je taková námaha. I když máte pravdu, aspoň je to romantický. No. A je to hezký. A je to hezký. No, herečky tak... jsou šťastný, když dostanou ty oblečky. Já nikdy v pohádce nehrála. No. To říkám jen tak na okraji. Jo, pardon. No, někdy jste neměl problém? Třeba herci pak diskutují s režisérem o té interpretaci někdy a tak dále, tak u pohádek je to taky tohleto. Já tu princeznu vidím jinak a takový. Jo, to je dost často, jo. Ano, no. No jo, ale tak vždycky se pak shodneme na nějakým kompromisu, no. A s princeznama jako... je to asi častěji než s princema nebo s králema, ne? To je pravda, no, ano. No, oni chtějí být krásný a ještě, aby byli jaksi sympatický. No právě, ty a... musí být... Prosím vás, a máte tam taky role Ježí Papa tohle, ne? Čaroděj, nic takový, ne? Chcete roli? Ne. Ne, já se ptám jenom, když to obsazujete, jak se ty herečky tvářejí. Máme pro vás velmi pěknou roli staré Ježí Baby. Ano, to jsem paní Nadě Konvalinkový takhle přesně nabízel roli, jsem říkal, že mám takovou hezkou pohádku, ta byla nadšená, pak jsem jí říkal, že to je Perníková chaloupka, ona říká, co tam budu hrát? Spozornila. No, ale pak byla ráda, jo. To teda byla taková krátká, jenom na 15 minut, jo. Ale zvládla to. No, to je citlivá věc, oznamovat té herečce, že
byste jí rád obsadil do role čarodějnice nebo Ježibaby, ne? No, my vždycky pak říkáme, že ji nalíčíme a jo, hodně. Masky budou a tak. Hodně. No. Pak je divný, že masker říká, pro mě dobrý, jak jste přišel. Můžete jít na plac, paráda. Jste se doma na to nadělala, ne? Ano, a pak by se i tvářili dostatečně naštvaně. A pak je ještě, hodí. To jak ten masker vám říká, je to dobrý, vrásky má svoje, ale... No tak je to delikátní někdy, ne? No, je. Musí se na to dávat pozor. Hlavně u těch hereček, ano. No tak ale vy jste trošku specialista na komedie, že jo? Jo, a já jsem trošku zamrzlej, protože já tam trošku mám ty hrdiny tak jako už 35. Ale no to už jsou furt... starý, no. No tak už jo. Ale oni se furt chovají, jak to tady mladší, Koťáno s Mádlem prostě ve snowboardácích. Jo. No. Prosím vás, a snowboardáci, to byl velký úspěch, že jo? Jo, to bylo hezký. Lidi chodili do kina a to bylo velký. A do dneška to lidi na to rádi koukají, když se to dává, že jo? No, jenom potom je to, že furt jsem režisér snowboardáků. No to tak bude, no. Pak je moje manželka, režisér. Teda snowboardáků. Teď se narodilo nám dítě, nebo už jsou mu tři roky. Čili malej snowboardáče. A už je to přesně dítě režiséra snowboardáků, no pořád to, takže se toho nemůžu zbavit. Já bych na toho se nechtějte zbavit, tak to je váš úspěch, je to velký úspěch a on je s tím tak spojený. No. Na to máte být na co hrdý. No je třeba, kdyby vám říkali furt, že ten zlej princ tady... Ne, zlej, já byl hlavně blbej. Princezny, no, tím hůř. Ale se mnou hodně mluví lidi jako s blbem a já se na to zvyklý. Ale já to mám odmala, já jsem na to zvyklý, no. A někdy je to i pohodlný. Jo. No, že od vás nic nečekají, víte. Že pak žasnou, že třeba umíte jít s příborem nebo tak. Získáte snadno obdiv, no. Jo. Nemůžete zklamat, no. Nepouštějí na vás medvědy a tak. Ne, to vůbec ne, ne, tak to někdy, tak někdo dostane takový infantilní záchvat. Ale vlastně to je výhodný, protože všichni vás považují za ztracence, takže těžko lidi zklamete. To ale není váš případ. Karel Janák.